Vyzerá to tak, že Lucka sa poriadného českého talentu len tak nedočká a stráví niekoľko ďalších dní v depresii. Nádej umiera posledná. Tento týpek má evidentne v rukáve hneď niekoľko tromfov. Šel s tímto záměrem, abych širšímu publiku ukázal, že zpívat umím a ukázal i taky, jak se zpívá opera, že Pavarotti si vlastně překronil příznivce i z řad z populárních umělců. Vy si naozaj myslíte, že ještě rodí? Ne. Na to zapomeň. No, doufáme, že Lucke nezabehnú oriešky, pretože on sa vrátil. O svojich kvalitách nikdy nepochybujúci operný spevák. Teraz Sofie. My sme pripravení. Dámy a páni, ladies and gentlemen, už je tu. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som Milan, toto je Marcel a vy ste? Jaroslav Sofie, Prilup Chanel, Obama, Czech Republic, Prague. Dobre, Don Jose. Dobrý že vás večer. Mohu poprvé v životě vidět, ne tam odsud, ale odsud. Dianka vás nezná a já musím říct, jak ho poznáte? Známe, ano. Aha. Ano. Musím říct, že to je velmi sebevědomý muž a skvělý zpěvák. Měl vždycky smůlu, buď to tam nebyl dobrý vzduch, nebo něco s mikrofonem a tak, ale lidi ho milují, že? No tak. Ano. Vy jste patron týhle soutěže. A tak já bych se teda chtěla spýtat, či můžem vůbec. No musíš. Čím jste přišel vlastně do této soutěže? Co nám předvedíte? Já jsem totiž vám chtěl zaspívat Pavarottiho. Jestli máme příležitost prostě se s nějakou hvězdou vyfotit, tak bychom měli teď. To je pravda, ale... Ještě... Pojďte se s vámi, ľudia. Tak to jakože... Ano. Tak jste zvyknutí, to je dobré. Pojďte, dáme se s váma vyfotit. Sláva bolí. Pojďte, nádhera. Jo. To fakt? No, ježišmarja. Já vás zdravím. Dva. Jedna. Jedna. Ještě. Ale pojďme ještě jedno. Tohle je to poslední, co jsem si dneska večer přál. To byl tak krásný zážitek. Mám takovou radost. Je to zážitek jako hovadu. Kdyby si chtěla by zpívala? No, tak já nevím, tak já vůbec nepoznám, tak hádám. Počkejte ten rozřídí. Jo, jo, prosím tě. Pane, chcete zpívat? Tak zpívejte! Hudbo, hraj! Měsíčku na nebi. Však ale já jsem vám hovoril, majstru. Ale prachar vám chválí. Ale prosím. Jakže chválí, však jsem vám povedal vonku. Co jaké chválení, však spravili takovou hambu, že... Jakže hambu spravili, tomu nechcem veriť. Lebo já jsem to neviděl. Však ale dobré to bylo. Fuj.